Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu bych se chtěl podívat na výpočet vnitřní hodnoty další společnosti, kterou mám ve svém portfoliu. Jedná se o REIT společnost opravdu velmi kvalitními nemovitostmi, jedná se o takzvaný Shopping Mall REIT, tedy o společnost, která Pronajímá opravdu velká nákupní centra, především tedy v Americe. Díval jsem se, že opravdu se jedná pouze o společnost, která pronajímá tyto nejkvalitnější vlastně místa pro nás, kteří chceme si něco nakoupit, chodit do kín, co se týká nákupních center. Jsou tam samozřejmě i další zajímavé věci, jako Restaurace a tak dále, tak opravdu má pouze tyto nemovitosti v Americe, ale velice pěkně a široce diverzifikováno po celé Severní e, Americe nebo tedy Spojených státech, i když samozřejmě e, těchto míst, opravdu velice kvalitních míst, není e, zas tak moc, takže opravdu těch nemovitostí nemají opravdu nějak dramaticky moc v porovnání například se společností Realtinkam nebo nějakými jinými REIT společnostmi. Tato společnost dividendu nevyplácí měsíčně, ale kvartálně velice pěkně i zvyšovala v období covidu, protože právě nákupní centra byly zavřeny, tak je katla snížila o polovinu, ale už se blížíme úrovni mezi kvartálního, vlastně dividendy, na tu úroveň z období roku 2019, kde byla úroveň 2. Eh, celé jedna desetina dolarů, teď jsme na dvou dolarech zase tu dividendu zvyšovali, což je rozhodně velice pěkné a je vidět, že tato společnost je opravdu velice kvalitní. Největší nevýhodou u této společnosti, když jsem se díval na porovnání samozřejmě i konkurence, tak bohužel je míra zadlužení, opravdu to zadlužení je hrozně vysoké, Rýt společnosti bohužel nemají moc možností na to, jak dále tedy expandovat právě buď prostřednictvím zadlužení nových úběrů, nákupu nemovitostí nebo prostřednictvím vydávání nových akcí. Naproti tomu právě tato společnost své akcie moc tedy nezvyšuje jejich počet do oběhu, nějaký mírný posun a růst tam je, ale je vidět, že oni jdou spíše tou cestou zadlužení, tedy s další expanzí. Podívám se tedy na výpočet vnitřní hodnoty u společnosti Simon Property Group, kterou máme ve svém portfoliu a taky je to samozřejmě jeden z adeptů na dokoupení, protože ve svém portfoliu a v top 20 společnosti jich mám vlastně málo, ale uvidíme, za jakou cenu bychom danou společnost měli vlastně nakupovat. Pokud se vám toto video bude líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like, pokud ještě nemáte odběr, tak se nezapomeňte zakliknout odběr, a půjdeme na dnešní video. Jako první se podíváme na výsledky této společnosti v porovnání prvního kvartálu roku 2023 a roku 2024. Když se podíváme na celkové tržby nebo celkové příjmy, vidíme tady nárůst mezi kvartální z hodnoty 1,35 na hodnotu 1,44, takže vlastně o nějakých 100 milionů nebo skoro o 100 milionů více, což je rozhodně dobré. Dále tady vidíme, podtrženo nebo mohou zvýrazněno total operating expenzí, což jsou vlastně výdaje. A rádi bychom viděli, aby ty výdaje pravděpodobně samozřejmě budou muset růst s těmi tržbami, ale aby nerostly tak moc, jako rostou právě celkové příjmy. když se na to podíváme, tak ten růst tady opravdu není zas tak dramatický, růst nějakých 688 milionů na nějakých 707 milionů, takže to máme nějakých 12 o nějakých 20 milionů v porovnání s tím, že tady rosteme skoro o nějakých 100 milionů, což je rozhodně dobré. Když se půjdeme dále a to na to, co nás své nejvíc zajímá, co jsou zisky této společnosti, tady vidíme opravdu velice pěkný nárůst ziskovosti z nějakých 451, 452 milionů, skoro na nějakých 731, 732 milionů, což je rozhodně velice pěkný nárůst a z hodnoty zisku na akcii v porovnání tedy mezi kvartálním z hodnoty 1,38 na hodnotu 2,25, kde teď vlastně nově za první kvartál 2024 už nám vyplácí dividendu vlastně 2 dolary na akci, teď opravdu je vidět, že ty společnosti, REIT společnosti musí z zákona vyplácet aspoň těch 80% svého zisku, je to tady vidět, můžete si to vlastně spočítat, případně samozřejmě i více, aby se jednal o REIT společnost. Jdeme se podívat na první metodu výpočtu, což je metoda pomocí diskontovaného cash flow. Když se podíváme u této metody výpočtu na námi nejdůležitější hodnotu, což je metoda pomocí diskontovaného cash flow a hodnota cash operation, vidíme tady číslo 3,8 miliardy. Já jsem našel, že to číslo je o něco vyšší, blíže 3,9, ale nechal jsem tady hodnotu 3,8 miliardy. Budoucí růst na 5 a potom 6 až 10 let mám pouze 1%. Je možné, že jsem dosti tedy uh, pesimistický, možná by to mohlo být trošičku uh, vyšší číslo, ale nechám to tak. I s tím ohledem, že stále ty líd společnosti nemají to uh, možná nejhorší ještě za sebou, protože stále jsou tady vysoké úrokové sazby a právě líd společnosti jsou hodně financovány prostřednictvím dluhu. Uvidíme, co se týká Ameriky, kdy nastane to období, snížení úrokových sazeb a o kolik to vlastně bude, v jaké invenci. My to trošičku víme z plánu samozřejmě Fedu, ale plány se samozřejmě můžou měnit. Takže já si myslím, že společnosti ještě můžou velice pěkně vyrůst, právě s tím ohledem, že dojde ke snížení úrokových sazeb, ale otázka zda i za aktuální ceny už tam něco investoři nenaceňují s tím, že nějaké snížení k nějakému snížení vlastně dojde, takže uvidíme, jak nám to postupně vyjde. Když se dále podíváme, tak hodnota discount rate 9% dostí riziková volatilní společnost, počet nějaký nějakých 326 milionů, bylo jich tedy více, ale ještě dříve, v roce 2015 nebo možná, nevím, možná 18, 19, jich bylo něco málo pouze přes 300 milionů, takže oni to zvedli, teď to trošičku snížili, hotovostní pozice miliarda a vidíme zadlužení 26 miliard, takže opravdu v porovnání s tím, jakou mají hodnotu cash operation a hotovostní pozici, to zadlužení opravdu hodně vysoké. Když Vy se na to podíváme, tak vypočtená vnitřní nota vychází nějakých 205 dolarů, ale jak vidíme dále, žlutý řádek nebo označený, odeštění zadlužení při poštění hotovostní pozice jsme na nějakých 128, 129 dolarů, takže opravdu vidíme, že až nějakých 70 dolarů skoro vlastně 80 dolarů jsme vlastně snížili vnitřnotu proto, že to zadlužení je prostě vysoké. Zase je důležité se podívat na to, jak toto riziko vnímáte, zda opravdu je to velké riziko u této společnosti nebo ne, případně, že to riziko snížíte třeba Místo toho, že odešlete celé zadlužení, tak odešlete třeba jenom polovinu zadlužení, že to by mohlo být problém, něco prostě prodají, aby to zadlužení snížili, takže to už je potom otázka na individuálního investora. Dále se podíváme na výpočet vnitřní hodnoty podle zisku na akcí, v tomto případě u REIT společnosti na hodnotu FFO a PFFO, což je hodnota vlastně PE. Když se na to podíváme, tak zisk na akci FFO v roce 2024 se očekává nějakých 12,70. Já jsem nastavil 12,50, protože oni tam potom očekávají v roce 2025 pokles. Hodnota PFO, tedy PE, je na nějakých 12, já jsem nastavil 11, 10 a 9 a budoucí růsty 2, 2%, nejlepší, normální scénář 1 a 2 a potom nejhorší 1 a 1, kdyby opravdu se jim nedařilo vlastně skoro vůbec růst, nějakých 124 dolarů, průměrná, no normální 132 a potom nejlepší scénář 143. Průměrná vypočtená vnitřnota podle těchto tří metod nebo tedy scénářů nějakých 133 dolarů. Dalším výpočtem je metoda diskontovaného cashflow, kde tedy, jak vidíme, v roce právě 2019 až 2020 byl tady ten cut té dividendy, potom ještě nějaký mírný cut v roce 2021, ale potom už postupně tedy pěkný růst o nějakých 18%, 8% a teď o nějakých 7%, takže věřím, že v budoucnu se zvýšíme a jakmile tady už nebude tento průměr, budeme se dívat od hodnoty 6%, kdybych to zrušil, tak jsme na nějakých 6 a hned nám vychází vnitřní nota až na nějakých 221 dolarů, takže my opravdu investoři bychom se měli dívat právě s tím ohledem na tu budoucnost, s tím, že ano, teď se prostě společnosti nedaří, věříme ale, že to, že se jí nedaří, je pouze přechodné, To jsou to opravdu nějaké krátkodobé vlivy, jako třeba právě to snížení té dividendy, opravdu dramatické samozřejmě, a věříme, že už prostě ty nákupní centra teď budou otevřené, s tím, že dále Fed prostě bude snižovat ty úrokové sazby a proto právě to, ten vlastně nárok, nebo tedy to větší výdaje na zadlužení, na to vyšší zadlužení budou prostě nižší, tedy ta ziskovost zase bude vyšší, samozřejmě to bude i u jiných společností. To je zatím, to vychází na nějakých 85 dolarů vnitřní hodnota, ale viděli jste pro velice rychlý posun, může nastát. Aktuální cena nějakých 146 dolarů. Další metrový počtu je Grahamova valuace, kde se díváme opět na hodnotu, v tomto případě FFO 12,5. Budoucí růst se očekává nějakých 8% na období 3 až 5 let a výnos tříáčkových korporátních důlopisů je nějakých 5,25. Vnitřní to vychází podle této metrový počtu nějakých 157 dolarů, aktuální cena nějakých 146 dolarů. Jdeme se podívat na další metodu výpočtu, což je metoda pomocí Pítra Linče, nebo valuace pomocí Pítra Linče. Budoucí růst zisku na akcí, v tomto případě FFO, o nějaký 8% za období 3 až 5 let, což je právě úroveň růstu 1-2% ročně. Dividendový výnos nám trošičku poskočil z nějakých 5,15 na 5,47, protože právě tu dividendu nám zvýšili na ty 2 dolary na, nebo tedy od druhého kvartálu, kvartálně hodnota P, nebo v tomto případě PFO je nějakých necelých 12, já jsem nastavil 12, takže společnost, vychází nám tady číslo přes jednu, což nám říká, je společnost je za současné ceny růstu, dividendy spravedlivě oceněna, což samozřejmě může být a my se potom podíváme na závěrečné vyhodnocení. Další důležitým ukazatelem je hodnota operation ratio, což je poměr provozní nákladu společnosti k jejím mínusům, kde se snažíme hledat hodnotu operation ratio pod 0,8. Když se podívá na tuto společnost, tak toto číslo je 0,65, což je rozhodně pěkné. Viděli jsme opravdu na té počáteční tabulce v porovnání mezi kvartálních růstů celkových tržeb a potom ziskovosti, že opravdu e, to zvyšování Touto operativní expenzí vlastně těch výdajů nebylo tak dramatické, jako byl nárůst celkových vlastně příjmů nebo tržeb, což je rozhodně pěkné. A to právě od společností chceme vidět, aby ten růst příjmů byl opravdu mnohonásobně větší, než je růst výdajů, abychom měli samozřejmě růst ziskovosti vyšší. Další zajímavou valuací je na stránce Bulios, kdo měl zájem, dole pod videem máte odkaz, takže valuace od analytiků e, Bulios, aktuální cena Simon Property Group 146 dolarů, podle analytiků je férová cena, co se týká Bulios, nějakých 126, 127 dolarů, takže bohužel vidíme tady Nějaký uh, spíše pokles, nebo měli by tedy dostat, uh, jsme se na pokles o nějakých 13%, abychom tedy mohli nakupovat za vnitřnotu, tu, co se tedy týká uh, analytiků uh, ze stránky uh, ze skupiny uh, Bulios. Jdeme na závěrečné vyhodnocení, kde za. Čtvrtý kvartál 2023 byla vnitřně no to nějakých 122 dolarů, necelých. Teď mě to vychází nějakých 125, takže Bullios máme přibližně stejně, 127, já mám tady trošičku nižší. Zase na druhou stranu, kdybych se díval spíše na hodnotu Cash in Operation bez zadlužení, tak samozřejmě bychom se dostali ještě na vyšší hodnoty. Aktuální cena 146 dolarů, s marginal safety 10% bychom měli nakupovat za nějakých 100, maximálně 13 dolarů, jak vidím, takže bohužel nám říká, že společnost je nadhodnocena, ale třeba podle Pítralíče spravedlivě hodnocena, takže potom je otázka, zda nakoupit nebo nenakoupit. Já budu samozřejmě společnost dále sledovat. Chtělo by to, aby vyklesla právě třeba k té ceně, aspoň těch 130 dolarů bylo nejideálnější, uvidíme, zatím budu vyčkávat. Mně se samozřejmě tato společnost líbí, protože je to právě jedna z nejkvalitnějších společností, má opravdu ty nákupní centra na velice kvalitních místech, stejně tak jako vlastně teďka investují, co se týká oportunity vlastně přes sportu, kdo by měl zájem, tak dole pod videem máte odkaz právě investování na portu, nejenom na portu, ale i opportunity a tak dále, tak právě taky a tam investují do nemovitostního fondu, který je právě zaměřen na velká obchodní centra, a právě tady je vidět, že ty centra mají opravdu velice kvalitní, protože ti lidé se tam prostě vracejí. Není to jenom o tom, že se tam jdou nakoupit, ale líbí se jim tam prostě chodit, trávit tam času, tam i kavárny a tak dále. Takže myslím si, že e, i když třeba někteří si mysleli, že opravdu období po COVIDu e, ten e-commerce prostě jede, samozřejmě jede, je to jasný, ale některé věci, nebo většinu věcí si prostě chci nebo musím vyzkoušet, plus chci prostě mít ten zážitek se setkáváním s kamarády, s lidmi jsme prostě e, tvorové, jako lidé, prostě společenští, tvorové, takže chceme e, tam prostě chodit společně, co se týká těch nákupních center. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Toto video samozřejmě není investiční doporučení, každý z své prostředky musí převzít svoji vlastní odpovědnost. To, co já tady ve videu říkám, je pouze můj názor na danou společnost a toto video má pouze podobu zábavní. Je tedy vytvořeno pouze pro vaši zábavu. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom víc nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, z danou společnost máte ve svém portfoliu, případně zda byste ji do svého portfolia zařadili a za jakou cenu, případně zda máte ve svém portfoliu nějakou rýt společnost a proč ji vlastně ve svém portfoliu máte, zda pouze pro dividendu, což je hlavně tedy můj případ, já si myslím, že ty společnosti opravdu plací kvalitní dividendy a růst je pro mě na ceně 3 akcie bonus u těchto společností, ale někdo to má právě a nakupuje za nějaké zajímavější ceny v propadech a potom samozřejmě odprodává, tak rozhodně můžete taky napsat. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už další dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zaklítnout odběr, ať vám dotyče další nové video. Stále vás tedy hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji. Ale ještě nemáte odběr, tak sou nezapomenuté. zakliknout. To je tedy třezdníšho videa všechno. Mějte se hezký a budu se těšit u dalšího videa. Na schánou. There's a company behind every stock. The company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own all stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.